Divadlo pohádek uvádí Karel Máj, Vinetů, první díl. Čte Krištof Nohýnek. Kapitola 14. Na život a na smrt. To jsem zvědavý, co tam upečou, ozval se Dick Stone, když jsme na chvíli osaměli. Nikdo si nás teď nevšímal? I ti, co seděli před námi v půlkruhu, jen natahovali krky po náčelnících, kteří se radili. Myslím, že nám to nebude zrovna moc pochutí. povzdechl si Bill Parker. Sáhnou nám na krček. Už to cítím v kostech. Hm, já taky, přizvukoval Musem Hawkins. Ta rudá banda nám nevěří ani půl slova. Kdybychom se před nimi rozkrájeli, je to marné. Ale poslyšte, sr, to vaše veřejné vystoupení marné nebylo. Až jsem se Inchuchučunovi -ču divil. Proč? No, že vás nechal tak žvanit. Mě utřel u huby hned. Tak vám děkuju za poklonu, seme, za to žvanění. No, snad se nezlobíte, vážený. Já dávám nejraději všemu pravé jméno. A když se jen mluví a mluví a k ničemu to není, říkám tomu žvanění. No, přiznáte, že jste měl zrovna takový úspěch jako já? <laughs> no, snad přece jen o něco větší, ne? Víte, já myslím, že na nás šli tak z ostra, aby nám nahnali strach. Rozsudek bude určitě snesitelnější. Nezapomeňte, že Vinetu se mě ptal, jestli umím plavat. Myslíte, že dostanete příležitost, ozval se Bill Parker. Určitě. Sam Hawkins se už klíbl a odplivil si stranu. Až naprší. Konečně, možná, že vás nechají plavat. Ale víte kam? Kam? Rovnou do náruče zubaté, až z vás bude neboštíček, vzpomenete si, že jsem měl pravdu. <hihihi> Mužík byl skutečně nezmar. Ani v tomhle zoufalém postavení nestratil náladu žertovat a dokonce se dokázal srdečně zasmát. Dlouho mu to vtipkování ovšem nevydrželo. Porada právě skončila a náčelnici v čele s Inčučunou se vraceli naspět k nám. Nejvyšší apač se rozkročil před kůly, pak se otočil tváří ke svým bojovníkům a zjednal si pohybem ruky ticho. Mužové apačtí, bojovníci Kajovů, slyšte, co jsme ustanovili. Zazněl údolím jeho jasný, pevný hlas. Rada starších rozhodla o osudu těchto bledých tváří. Chtěli jsme je pronásledovat ve vodě pak s nimi zápasit a nakonec její chtěla spálit. Ale Old Shatterhand, nejmladší z nich, řekl slova, v nichž jsme nalezli stopu pravdy i moudrosti. Bledé tváře zaslouží smrt. Neměli však tak špatné úmysly, jak se zpočátku zdálo. Rada starších proto usnesla, aby mezi námi a mezi nimi rozhodl veliký duch. Odmlčel se a jsem Hawkins z toho využil k poznámce. Víte, co nás asi čeká? Něco jako středověký boží soud? A nebo souboj na život a na smrt? No, jsem opravdu zvědavý, na koho to slovo padne. Mužík se šklíbil a prskal, ale museli jsme dávat pozor. Inčučuna pokračoval. Bílý lovec, který se jmenuje Old Shatterhand, je nejsilnější ze všech bledých tváří. Necht je osud bílých lovců vložen do jeho rukou. Avšak rozhodne o něm ten, kdo je hodností nejvyšší mezi námi. A to jsem já, Inčučuna, dobré slunce, nejvyšší náčelník Apačů. A ah, hrome, ujelo se movi. Tak on a vy? Schromáždění zatím projevovalo svůj úžas nad tím, že sám náčelník se rozhodl bojovat. Uf, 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 Inčučuna a Vinetů jsou proslulí bojovníci a jejich sláva utrpěla, když byli sraženi pěstí této bledé tváře, pokračoval náčelník v slavnostním tónu. Tuto hambu mohou smít, jestliže porazí bledou tvář v boji. Inčučuna je starší a je náčelníkem všech apačů. Má proto právo, aby bojoval s Old Shatterhandem. Porazí jej a zachrání svou čest i čest Svého syna Vinetua. Opět se na chvíli odmlčel. No, oh, sir, máte se nač těšit, šeptal vysem Hawkins, ale nic si z toho nedělejte. Budete to mít odbyto, aspoň rychleji, než my. Uvidíme, hlesl jsem. Vy toho už moc neuvidíte. A my taky ne. Usoudil mužík, ale bylo na něm najednou poznat, že tenhle vtip mu nějak nešel přeserty. Old bude zbaven pout, oznámil Inčučuna. Bude mu dovoleno skočit do řeky a plavat. Nedostane však žádnou zbraň. Inčučuna si smí vzít Tomahawk a pronásledovat ho. Jestliže Old přeplave řeku a podaří se mu doběhnout až k onomu osamělému cedru, bude zachráněn on i jeho tři druzy. Jestliže však náčelník dostihne Šetrhenda dřív, než se dotkne stromu, propadnou všichni bílí lovci smrti. Nebudou však umučeni u kůlů, nýbrž jen zastřeleni. Nechť všichni přítomní muži vyjádří svůj souhlas. Hau! Zaznělo s Borem jako jedněmi ústy. Hmm, ti si to teda zařídili. Kvůli tomu, že jste předvedl řečnický výkon, máte jít plavat o závod. Nejsilnější z nás má bojovat. Nesmysl, protože jste Greenhorn, to je ta příčina. Pustit mě do vody, já bych jim ukázal, jak plave štika. Ale sir, to vám říkám, koukejte plavat. Jestli prohrajete a my kvůli vám přijdeme o život, nepromluvím na vás už ani slovo, na to můžete vzít jet. To víte, že udělám, co budu moct. Utěšoval jsem Hawkinze, kterému přes všechny vtipy nebylo vůbec do smíchu. Zdálo se mi dokonce, že nějak pobledl. Už kvůli vám, abyste mi to nevyčítal. No, doufám, doufám. Mužík trochu zvážnil. Ale teď to půjde na život a na smrt, vážený. Ne, abyste se zas oddával nějakým ušlechtilým myšlenkám. Tady vám vaše pěst nepomůže. Proč ne? U všudy. Snad si nemyslíte, že se s vámi bude inčuču na prát. Půjde na vás s tomahavkem. Slyšíte? No asi nevíte, že takový indián používá svou sekiru pro boj zblízka, ale že s ní dovede taky ohromně šikovně házet. Na sto kroků vám usekne docela bezpečně špičku nosu. Ani se za vámi nebude honit. Počká, až skočíte do vody, pak ji po vás hodí a... Jenže s tímhle já me počítám. A říkám si, někdy je lepší mít podčepicí, než ve svalech. Ach tak, vy spoleháte na nějakou léčku. No, nevím, nevím. Já vám říkám, starý Hawkins má taky něco podčepicí. Je to o něm dost známé. A přesto nevím, jak chcete obalamutit letící tomahávku. Snad to nějak vyjde seme. Musíme doufat. Určitě. Ale jak to chcete zaonačit? O to jde. To vám neprozradím seme. Ale myslím, že by to mohlo dopadnout šťastně. Jen proklid vaší duše. Jestli se utopím, jsme zachráněni. Jestli se Utopíte? Šr, sure. tak teď jste klidu mé duše opravdu dodal. Vždyť vás chytil fantas. Ale kde pak? Pamatujte si dobře, co jsem říkal. Nebyl čas k dalším výměnám názorů. Přistoupil k nám Inčučuna s dalšími apačskými náčelníky a dřív, než mě zbavil pout, řekl varovným hlasem. Old Shatterhand bude zbaven pout ale nechť nemyslí, že by mohl uprchnout. Sto bojovníků by ho i hned pronásledovalo a přivedlo naspět. Buď bez starosti, řekl jsem. Jsou tu moji druhové, neopustím je. Inčuču napřikýbl a já jsem pocítil, jak se mé ruce i nohy uvolňují. Udělal jsem několik cviků, abych si prokrvil údy a zkusil, nejsou-li příliš strnulé. Zdálo se, že je všechno v pořádku. Začal jsem si tedy hned připravovat půdu. Poslyš, oslovil jsem Inčučunu, je to pro mě veliká čest, že budu bojovat s náčelníkem Apačů, vlastně, že s ním poplavu závod na život a na smrt, ale pro tebe to, myslím, žádná velká čest nebude. Proč? Nejsem možná tím pravým protivníkem. Řeknu ti pravdu. Tu a tam jsem si smočil údy v potoce za vesnicí, ale dostat se přes takovouhle řeku? Moc si na to netroufám. Uf, vyrazil ze sebe tlumeně Inčučuna. To si neměl říkat. Inčučuna a Vinetu jsou nejlepšími plavci apačů. Může nejvyššího náčelníka těšit, když zvítězí nad učedníkem? A ke všemu si ještě ozbrojen a já nemám nic, ale přece jenom... Víš, rád bych věděl, jak si mám představit ten boj. Kdo půjde první do vody? Ty. A ty za mnou? Ano. A kdy na mě začneš útočit tomahavkem? Až se mi zlíbí, odpověděl. A na jeho tváři se objevil sebevědomý, přezíravý úsměv mistra, který se bohužel musí obírat nějakým ubohým packalem. A. Můžeš útočit i ve vodě, samozřejmě. Nasadil jsem nesmírně skormoucený a znepokojený výraz, jako bych se už předem cítil poražený. Tak ty mě smíš usmrtit a co já? Já tebe taky? Zatvářil se jako člověk, který chce říct, ty červe ubohá, na co se to vůbec odvažuješ myslet, vždyť něco takového tě mohlo napadnout jen proto, že strachy nevíš, co mluvíš. Je to boj na život a na smrt, řekl po chvíli. Můžeš tedy Inčučunu zabít, totiž jen když se ti to podaří a dostaneš se k cedru, který vám dá svobodu. No ale když se to stane, nepřičtou nám to tvoji lidé k tíži? Slyšeli podmínky. Nedostaneš-li se k cedru, ztratíš život ty i tvoji přátelé. Jestliže dokážeš doběhnout ke stromu, i kdybys přitom zabil Inčučunu, budete volní. Pojď. Obrátil se a já jsem si zatím svlékl kabát, loveckou košili, boty. Všechno, co jsem měl v kapsách, jsem pečlivě poskládal ke svým věcem. Sam na mě z dálky pokřikoval. Sir, člověk se na vás nemůže dívat. To je strašné. Nechte toho radši, kdybyste se viděl. Za chvíli se nám tady rozbrečíte. Byl jsem docela spokojený, že Sam Hawkins má země takový žalostný dojem, a že to dává tak bezostyšně najevo. Na vysvětlování nebyl ovšem čas. Apačové byli příliš blízko, ale to vůbec nevadilo. Hlavně, že se mi dařilo, co jsem chtěl. Můžu se ještě něco zeptat? Zaknoural jsem znova. Když se nám to podaří a budeme svobodní, dostaneme naspět všechny své věci? Inčučuna se netrpělivě zasmál, už měl těch otázek právě tak dost a tahle mu připadala vyloženě bláznivá. Ano, dostanete je, přisvědčil schový babě. Všecky i koně a zbraně. Teď už se rozlobil, houkl na mě. Přišel si o uši, že neslyšíš, co ti Inčučuna právě potvrdil? Dostanete všechno, Ropucha chtěla závodit s orlem v letu a ptala se, co mi dáš, když nad tebou zvítězím? Jestli plaveš tak špatně, jako se hloupě vyptáváš, náčelník apačů lituje, že ti nevybral za soupeře bez skvo. Prošli jsme půlkruhem mezi Indiány ke břehu řeky. Nšoči stála v první řadě. Byla tak blízko, že jsem se jí mohl dotknout loktem. Zachytil jsem její pohled na rozloučenou, ale nebyl čas, abych jí něco řekl. Indiáni nás obstupovali ze všech stran, následovali nás v houfu a pak se rozložili na břehu řeky, aby mohli pohodlně sledovat náš boj. Byl jsem na tom špatně. Ať budu plavat sem a nebo tam, vždycky a všude zůstanu v dosahu náčelníkova Tomahavku. Viděl jsem jedinou cestu k záchraně. Potopit se a plavat pod vodou. Jenže jak dlouho jsem to mohl vydržet? A až se vynořím, čeká mě tak jako tak Tomahawk. Jak jsem tak stál při písčině na břehu a díval se k zákrutu řeky, kterým se Rio Pecos ztrácela z dohledu, napadla mě spásná myšlenka. Kdybych utonul, hledali by mě Indiáni určitě někde dole po proudu, až u druhého konce pískoviště. A tím bych získal čas, který potřebuju. Nahoře proti proudu bylo totiž místo, kde řeka podemlila břeh a kam naplavila spoustu klestí dřeva a ulámaných větví. To by mohlo docela dobře posloužit jako úkryt, jestli tam dokážu doplavat. Dostat se otud z úkrytu na druhý břeh a potom doběhnout k cedru nějakých 100 metrů bych snad už ve vhodné chvíli dokázal. Hlavní bylo doplavat k tomu kusu převislého břehu a odvrátit pozornost indiánů opačným směrem. Musel jsem se rychle rozhodnout. Zatvářil jsem se tedy náramně úzkostlivě. Mohu si zkusit, jak je to hluboko? Inčučuna se také už svlékl, stál tu jen v kalhotách s tomahavkem zapasem. Přeze jeho tvář přeběhl úsměv plný opovržení. Pokynul rukou a jeden z indiánů přiskočil a podal mi oštěp. Ponořil jsem zbraň do vody, ale až na dno jsem nedosáhl. To bylo výborné, to se mi znamenitě hodilo. Vyloudil jsem na svém čele starostlivé chmury. Sklonil se k řece a začal se ošplíchávat, jako bych se bál, že voda je příliš studená. Za mnou se ozývalo nespokojené mručení. Napadlo mě, co si v té chvíli asi myslím, Šoči. Obrátil jsem se a setkal se s pohledem Tengui. Byl to vtělený výsměch a opovržení. Vinetů ohrnoval horní red, bylo vidět, jak se mu lesknou zuby. Jistě se Hambel nad tím, že tomuhle člověku věnoval vůbec když petku pozornosti. An šoči, jak jsem zahlédl, se na mě už raději vůbec nedíval. Stála s očima sklopenýma k zemi a červenala se.